Duo tady teda Super Duo 14 a dneska se jdeme reagovat na vaše kanály, tak první mě zaujal tahle. Kde je? Ten má... OK. Miniatury nemáš, ale videa jo. Tak třeba se můžeme kouknout na tahle třeba. Jo. Chápu, takový jo, to jde ještě, to jo. Takový v pohodě. Profilovka není tvá, nevadí. No, ukaž šorty. Takže... OK. Ale víte, doufám, že tady bude líp a dejte prosím odběr, že máme 500, to máš za chvilku. Můj druhý kanál. Když jsi se založil kanál? O kanálu registrace 24,5 2000, to je docela dost. OK. Počkej, si sem kouknu chvilku. Milan, OK. Tak to byl první. A jdeme se kouknout na dalšího. Takže další je tohle, to jsem musel takový udělat 3. Další je tohle. Já tady. No, tak jdeme se kouknout. Miniatury jsou fakt dobrý. Jakože OK. Zajímavý. Jdeme se kouknout na to mě zajímá. V dnešním videjku si zahrám 1v7, ano, tady tohle. Mám 3000 životů a jsem úplně gigantický. To je úplně hustý. Dejte Jakože like, odběr, jo, pro více videí. To je hustý, jak jsem takhle velký, to je jako mega dobrý video. prostě úplně oh my god. Já jsem možná, no tak nebudu si vyměňovat. Teď zkusím trošku jinou taktiku a půjdu sem. Teď tomu dám asi 10 z 10 nejvíc. Zatím. OK, omlouvám, OK. Přešli si tohle. 10, OK, 3, OK, to máš už tohle. Ještě ti... Kámo, ty to máš tak za chvilku, chceš jenom 4000 a máš to. A za 4000 máš jakoby za chvilku. Úžasný, jako... Jakože dobrý kanál. OK, tak jdeme třeba napíšu nějaký random jméno. Minicraft. Potržítko robot. To tak může být třeba random. A to jsou takový vyšší. Escape. Jo, tady třeba nějaký. OK, tady žádný zvuk. Ale... Kolik máš? No, máš skoro 10 000. Kámo, to je dobrý. Musím asi promluvit. Dnešního videa dejte tady like, dejte odběr, dneska si pomluvíme o tom, jak to bude dál ze streamu. Taky dobrý, edity. Musíme se promluvit. Proč už nehraju nějaké hry, jinak právě jsem vám chtěl 1000. Omlouvám se za zvuk, jo? Kdyby něco je to můj pás. No to je jedno, ale jako profilovka je taková obyčejná, jako docela dobrá. Jakože, ale jo, on má tady i členství. OK. No dobře, no. Dobře on. Jakože, taky 10 z 10 asi. To bych mu 11, kdyby to šlo. OK, tak třeba jdeme teďka najít další kanál. Třeba vymyslíme Ondra, potržítko František. Nevím, jestli tam budou kanály. Tohle je nějaký velký youtuber, to ne úplně. Ukáž, parodie Fiza. To úplně nechci. No. Tady. Má 1000 sledovanost za copyright. No, kamaráde. Tak ale on má úplně copyright. Tak to by nahlásím jako, že sorry.
ale no, tady to není. Třeba, když budu chtít. On má jediný štěstí, lidi. Jediný štěstí. On má... Jo, možná nemá štěstí takový. Ty krása. No. Jakože to není normálně jako kopírovat video. Budeme padat odběry. No, tady ten je takový klasický, ten nás nekopíruje, doufám. Ukáž. Proč je to brand? Co tohle? Jo. OK. Jakože dobrý miniatury, co? Jakože sorry, ale nebudu se koukat ani na videa, tady máš odběr. A pokračuj dál. No a dalšího můžeme třeba vyhledat Mortis, jsem koukal asi. No tady ten, tři krásu, ten má 100 000. Tři krásu. No. Tak si můžeme ještě kouknout na... Co může být další Co se kouknou na... Tohle youtubera. Uložil jsem si ho tady, já. Rivalskit Oficiál. Ukáž. OK, profilovka dobrá, mega dobrá. Tak tady to má asi 7 z 10. Jsem tady lajkl. Už jsem ho tady lajkl. Prostila. Jakože 43 odběrů. OK. Jakože nějaký jsou kopí. No. Jako chámu být. Ale miniatury jsou dobrý docela. Jako jsou dobrý. Jakože za mě solidná 8. Teďka je tam tady třeba Adopna. Třeba tohle. Protože lidi to taky natáčí. Tady mám kit, potržítko, Roblox, CZ. Ty vole. Proč mi tady vyhledal, co to je? Tedy tak tady už máte fakt odhalení fake Mia kanálu. Fakt jsem smutný, že jste tomu kanálu věřili. Lidi jsou hodně fake. Já nevím, jestli to je říkal, já nebudu nic říkat, ale teď tady mám jakože, tady je Relay a Kit Roblox, jo, no to nechápu. Jsem malý youtuber. Na YouTube. 19 malý youtuber? Ne, OK, já vám něco ukážu lidi, já se ještě kouknu na poslední asi, rychle do shortu půjdu. Jo, a tady. Ahoj lidi. Ano. Gratuluji, našel jsi. Jo, to je třeba, no, tady můžeme se kouknout, ukáž. Žádný mluvení, žádný miniatury. OK, to je jenom na tebe, jak na tebe. Gratuluji, našel jsi youtubera. Roblox hráč 1, 2, 3, 4. Ty vole, ty miniatury. Ty kráso. Víte, máš unavit takový Roblox hráč. A jdeme se zahrát, utíkáme ze
Nějaký Slovák? Slovakia? OK. To lidi, vítám vás u nové videjka. Jakože on je jenom úplně nahypenej. Čemu si on si zaslouží odběr. Zatím asi nejlepší 12 z 10. Tak, Gratuluju. to asi bude všechno. Dejte mi odběr, like a zvoneček. Zatím čus.